Ahoj, zdravím všechny milovníky grilování a obzvláště mého grilovacího kanálu. Vítám vás všechny v novém roce. No a protože už jsme si dlouho nic neudělali, tak dneska je čas udělat si zase něco speciálního. Připravil jsem si pro vás recept na domácí vinnou klobásu, který je relativně jednoduchý, akorát je náročný teda na to, že si musíte někde sehnat skopový střívka, do kterých to potom nacpete. No a samozřejmě je potřeba mít nějakou nacpávačku. Začal jsem tím, že jsem si ty skopový střívka namočil do vody podle receptu, který je u těch střívek uvedený, takže je potřeba se na to připravit. Někdy je to hodinu předem, někdy je to den předem. Tady to bylo hodinu předem, takže jsem je dal namočit. Máme pěkně doma v teple, ve vlažné vodě. No a můžeme si udělat tu směs na tu vinnou klobásu. Začneme tím, že si housky pokrajíme na drobno. Samozřejmě potřeba mít housky bez soli a bez máku nebo nějakých dalších jiných vymožeností. Je zhruba tak půl centimetru na půl centimetru kostičky ideálně. Tak housky máme nakrájený a teď si je zalijeme zhruba čtvrt litr mlíka. Pěkně to promícháme, chceme, aby se nám to pěkně nasáklo všechno. Pokud se vám to bude zdát málo, tak tam samozřejmě můžete třeba trošku mlíka přidat ještě. Takže udělali jsme si zhruba takovouhle kaši z toho, tuhle to necháme chvilku odležet a budeme pokračovat dál. Samozřejmě do vinný klobásy přijde maso, takže máme tady zhruba kilo plecka, půl kila bučku bez kosti a bez kůže a zhruba půl kila hovězího předního. Zbavili jsme to maso samozřejmě všech flax a dalších zbytku kloubů, případně nějakých ostatních hnusů, který tam samozřejmě mít nechceme, protože nechceme mít průmyslovou klobásu, kde namletí, co zbyde. Takže maso jsme pěkně očistili, no a teď se ho namelem. Ideálně samozřejmě mlít ho na co nejjemnější šajbě, já bohužel úplně jemnou nemám, mám takovou dle, takže to namelu dvakrát na tom. Takže takhle pěkně jsme to malinkem prohnali poprvé, no a teď je potřeba to vzít ještě jednou, aby to bylo opravdu najemno. Při tom druhém kole už tam samozřejmě můžeme nacpat i tu rozmáčenou housku, ať se nám tím taky pěkně prožene, kdyby nám tam zůstalo něco tvrdého, nenamočeného, tak ať se to pěkně rozmělní. Tak máme po druhý namleto, samozřejmě to druhý mletí jde výrazně hůř než to první, protože jak už je to nadrobno, tak už se to mele blbě, ale podařilo se, přimali jsme tam samozřejmě tu housku, no a můžeme pokračovat. Tak maso máme připravený, teď tam přidáme další ingredience, koření a budeme to pěkně míchat. Takže samozřejmě tam přidáme sůl, mletej bílej pepř, mletý nový koření a mletý muškátový květ. No a přistrouháme si tam kůru z citronu, zhruba tak z půlky. No a protože je to vinná klobása, tak samozřejmě nesmíme zapomenout na bílý víno. Takže mám tady nějaký veltlínský, takže ho tam dáme zhruba tak 3 deci. No a teď je samozřejmě potřeba to všechno pěkně spojit dohromady.
A nejlepší je ruční práce. No a klidně tam můžeme ještě i trošku toho vína přilejt, aby to bylo řidší trošku maličko, aby nám to šlo líp do těch střívek. Tak směs máme promíchanou, samozřejmě pokud máte doma kutr, tak to můžete ještě prohnat tím kutrem, abyste měli opravdu jistotu, že to bude jemňoučký. Pokud ne, tak samozřejmě může to se stát, že tam bude nějaký hrubší kousek nebo něco, ale to v podstatě nevadí, hlavně je, že to naspem do toho střeva. No a protože já katr mám, sice ne žádný mega velký, ale mám, tak to tam trošku tím proženu a bude to opravdu výborný. Takže tak na dvakrát nebo na třikrát to prostě v tom katru rozsekám úplně na kaši a bude to super. Masíčko jsme nacpali do plničky. Teď si to tam pěkně zkusíme trochu zmáčknout, už nám to tady pěkně leze. Trošku si to natřeme olejem, aby nám na to ty střívka líp kouzaly. No a pokusíme se tam střívka na to natáhnout. Takhle pěkně se nám to tam podařilo natáhnout, což je úplně super. No a teď to budeme cpát do toho střívka. Tak nakonec se nám to nějak takhle povedlo. Není to samozřejmě ideální, ale vzhledem k tomu, že jsem to dělal poprvé, tak si myslím, že to dopadlo ještě docela dobře. Samozřejmě, kdo pozorně sledoval, tak si všiml, že jsem to nedával do malých střev, ale dal jsem to do velkých kobásových střev. Sice jsem ty malý střeva na průměr měl, ale bohužel jsem na ně neměl nástavec, takže jsem nebyl schopen to dovnitř nacpat nebo natáhnout to střevo vlastně na ten náboj. Takže to bylo nereálný, takže nakonec jsme to nacpali do střev klasických kobásových, průměr 3 cm, no a prostě ta kobása bude o něco větší a uvidíme, jak se to bude chovat na tom grilu. Teď to necháme chvíli zavadnout, protože samozřejmě je to ještě mokrý, tak aby nám to trošku voschlo a za chvilku budeme grilovat. Tak kobásky nám pěkně zaschnuly, mezi tím se nám pěkně setmělo, takže budeme to mít krásně k večeři a jdem na to. Vidíte, tady mám připravené kobásky do grilu, jsou pěkně osušený, lesklý. Samozřejmě, pokud by to bylo v tom klasickém tenkém střevu, tak z toho udělám klasický šneky, ale vzhledem k tomu, že se mi to nepovedlo do nich nacpat a mám to v klasických kobásových, tak to budeme prostě dělat takhle jako kobásou, uvidíme, jak to dopadne. No a protože úplně přesně nevím, jak se to bude chovat, když je to takhle tlustý, tak mám připravený jak litinový rož, tak litinový tál, aby jsme byli operativní a mohli to přemrat na jedno nebo na druhý podle toho, jak se to bude chovat. Že samozřejmě, kdyby to začalo nějak extra praskat, tak to asi nebude úplně dobrý. No a pojďme to dát do grilu. Tak grilu máme pěkně roztopený, možná až na moc, takže se ho takhle radši stahneme. Očistíme rož, pěkně si ho pomažeme i s tím tálem.
No a zkusíme to dát nejdřív na rošt a uvidíme, co to bude dělat. Dáme takhle na ten tál a uvidíme, co bude lepší, co bude horší. No tak na tom roštu nám to ta pěkně praská, asi je rozpálený moc. Tak na tom tálu samozřejmě nám to pěkně popraskalo, tak uděláme to na tom roštu a uvidíme, co to bude dělat. Tady to vypneme, protože to nemá smysl. No a asi to přendáme na tu horní poličku, aby to nebylo tak prudký. Tady to si uděláme jako prejt. No, to, co nám vypadalo z těch chobás, tak máme hotový, tak si to pojďme dát na talíř a můžeme to ochutnat. Tak viděli jste, že se nám to úplně nepodařilo, protože samozřejmě jsem úplně zapomněl, že ty střeva, který mám ten velký průměr, jsou jenom do malé teploty na uzení a samozřejmě, jak jsem to dal do toho rozpáleného grilu, tak to okamžitě popraskalo a všechno to vylítalo ven. Dvě se nám nepodařilo zachránit, takže ty nám z toho vylítalo úplně všechno, takže z toho máme takhle udělaný krásně prej, který jsme si udělali na tom tálu. Vypadá to docela dobře, si myslím. No a pojďme to ochutnat, ať víme, jak budou vypadat třeba ty chobásy, pokud se nám je podaří dogrilovat. Musím říct, že i takhle, když to není v té chobáse, tak je to naprosto vynikající. Možná ještě lepší, než to bude v té tlusté kobáse, že to je krásně stejnoměrně opečený. V té velké kobáse to bude asi problém. No ale uvidíme, nechme se překvapit. Je to neuvěřitelný žrádlová, musím říct. Prostě fantastický. No tak se jdeme na ty kobásky podívat. Jo, vypadá to, že budou krásně hotový, ani to, ve finále to teda ani moc nevypadalo, nerozpraskalo. Je to dobrý. Tak kobásky máme hotový, no a ve finále to dopadlo docela dobře, ještě na to čekávání oproti tomu původnímu, když nám to popraskalo, vypadalo. Takže takhle perfektně ty kobásky nakonec vypadají. No a pojďme si do toho říznout, ať vidíme, jak to vypadá vevnitř. Úplně super, to je vevnitř udělaný, vidíte, vypadá to nádherně. Si uřízneme kousek, ochutnáme, jak to vypadá, když je to v kobáse, když to není prejt. Musím říct, že to ještě o něco lepší, než když je to udělané jako ten prejt, protože je to o něco šťavnatější a chutná to naprosto fantasticky. Tak to máme dneska všechno, udělali jsme si zase něco trošku jiného, bylo to trošku náročnější. Samozřejmě vzniknul tam ten problém s těma střevama, kdy to skopový jsem měl malý průměr na tu nabíječku, takže to nešlo na to natáhnout.
Takže jsem to ve finále udělal na klasický vepřový, který samozřejmě není určený do grilu na vysoké teploty. Takže to popraskalo v první fázi, no a nakonec to dopadlo ještě docela dobře a chutná to naprosto fantasticky, to se musí říct. No a to je dneska všechno, mějte se a příště ahoj!